Tak pane místopředsedo, vážení členové vlády, dámy a pánové, mě pan ministr spravedlnosti avizoval, že tady nebude, protože ještě prezentuje to předchozí schválení té redefinice znásilnění, takže já tady budu popisovat to, o čem vlastně teďka tady za chvilku budeme hlasovat, to je ten zákon o hromadných žalobách, neboli o hromadném občanském řízení. On, předpokládám, pan ministr mezi tím dorazí. Já nejprve popíšu vlastně, co my tady teďka máme, v jaké je to podobě, a pak bych si dovolil mluvit o třech pozměňovacích návrzích a poprosit vás o buď jejich podporu, nebo o přehodnocení té podpory. Za prvé tedy je potřeba říci, že ten návrh, který my tady máme, je opravdu minimalistický. Jo, to je potřeba si říct. Jak z hlediska toho, v jakých oblastech lze žalovat hromadně, v České republice tedy my tady máme jenom spotřebitelské spory, jsou země, kde to není vůbec omezeno, nebo kde to je omezeno méně. Já mám takovou i tabulku krásnou, kdo by to někoho zajímalo, tak spotřebitelské spory jsou jenom na Slovensku, ve Španělsku a tedy i u nás. Ale to je jenom jedna výseč. Ta druhá výseč je, kdo může být žalobcem. Žalobcem mohou být jenom zapsané neziskové spotřebitelské organizace. Zapsané u MPO, Ministerstva průmyslu a obchodu. Zase, je to velmi úzce vymezeno. Jsou země, kde to může být poškozený člen skupiny, neziskové organizace, kombinace, asociace a tak dále a tak dále. Potom ten třetí parametr je, jestli opt-in, opt-out. U nás je čistý opt-in. Vy víte, že já jsem jako zastánce toho, aby... já jsem na straně spotřebitelů vždy, ale zároveň jsem pro, aby ti spotřebitelé něco pro to aktivně dělali. Neseděli doma na kavalci a kde jim jakoby něco spadne, tak tam u toho budou. Jedinou výjimku jsem měl u bagatelní škodě, u bagatelní částky do 1500. Tenhle ten návrh jsem nakonec nenačetl, nepřihlásil jsem se k němu, byť ho v systému najdete. Ale máte země, kde máte opt-in, opt-out kombinace, nebo kde máte jenom opt-out. Jinými slovy, náš návrh, nebo vládní návrh, který jsem doputoval, je nejvíc restriktivní. Evidentně, měřitelně, porovnatelně zleva zprava. Já doufám, že kolegové uznají, že se tomu věnuji dost dlouhou dobu. Konec konců jsem asi jediný poslanec, který se účastnil takového sporu, který by spadal pod hromadné žaloby při vymáhání bankovních poplatků. A věnoval jsem se tomu i mimo politiku, mimo poslaneckou sněmovnu. Máme to skutečně nejvíc restriktivní. Já do určité míry tomu rozumím. Protože u nás se spousta věcí může zneužívat nebo nadužívat. Hrozily tady šikanózní žaloby a podobně. Nicméně, dámy a pánové, vážení kolegové, to už teďka, tak jak je to vybrakované, to už teďka fakt nehrozí. Ten návrh, který tady před sebou máte, je skutečně vykoštěný úplně maximálně. A ty pozměňovací návrhy, o kterých budeme za pár minut hlasovat, rozhodnou o tom, jestli to bude vykoštěné ještě víc, anebo to aspoň trošičku ty hromadné žaloby budou fungovat. Ten princip přece je, že ty hromadné žaloby mají pomoc všem. Mají pomoc poškozeným klientům, spotřebitelům, aby ve sporech, které jsou totožného nebo podobného charakteru, aby se spojili. Typicky jsou to, já bych řekl, formulářové smlouvy. Bankovnictví, pojišťovnictví, operátoři, dodavatele energií. Tam máte prostě nějakou smlouvu, ta přece všichni víme, že není individuální, že každý má nějaké své podmínky, ne. Ta je unifikovaná, univerzální. A když tam dojde k nějakému problému, tak je přece v pořádku, že se to spojí, skoncentruje do jednoho sporu. A ne, že každý zvlášť se bude soudit. Takže to pomáhá spotřebitelům. Ale díky tomu to pomůže i státu. Odbřemení to soudy, sníží to náklady. Na konci toho to pomůže
za mě i poctivým podnikatelům, poctivým firmám, které prostě to neskouší na ty spotřebitele, na ty klienty, nějakými třeba vymyšlenými poplatky, něčím, co není v sazebníku a tak dále a tak dále. Takže proto já moc nerozumím té obavě, která kolem toho byla, a kdy na začátku, já jsem se účastnil snad 10 kulatých stolů k hromadným žalobám za posledních 5 let, a skutečně na začátku byl ten návrh postavený na opt-outu a na principu toho, jak to známe z Ameriky, možná z nějakých filmů amerických, ale to tady už dávno není. Jak jsem řekl, je to posunuté do podoby nejvíce restriktivní záležitosti. Tak, a teďka, jaké jsou tam pozměňovací návrhy a jaké jsou klíčové věci, kde bych já vás poprosil o podporu. První je odměna. Já jsem na začátku řekl, že to je omezeno pouze pro spotřebitelské organizace. Ale ty spotřebitelské organizace potřebují mít nějaké finanční zázemí. Jak víte, tak já konzistentně za to jejich finanční zázemí bojuju například při zvýšení rozpočtu ze strany MPO pro ty spotřebitelské organizace. Představte si pod tím třeba takový D-test, typicky, které tento rok dostávají méně než loni a než v těch dřívějších letech. A v momentě, kdy oni nebudou mít to finanční zázemí, tak nebudou organizovat ty hromadné žaloby. A vzhledem k tomu, že v tom zákoně to nemůže, podle zákona to nemůže dělat nikdo jiný, tak budeme mít potom v zákoně něco, co se potom uplatnit nedá. Já jsem rád, že jsem tomu, že jsem o tom hovořil od prvního čtení, vyprovokoval, že ten jeden pozměňovací návrh ze strany vládních poslanců rozšiřuje tu odměnu z 0 až 5 % na 0 až 16. Já ve svém pozměňovacím návrhu s kolegyní Zuzanou Ožanovou tam navrhujeme 0 až 25%, ale určitě budu hlasovat i pro těch 0 až 16. A tady bych chtěl avizovat, že bych poprosil o změnu procedury tak, jestli mě kolegové poslouchají, tak, aby se hlasovalo o obou návrzích. Protože tak, jak je to navrženo, a chtěl bych se ptat legislativy, jestli to je v pořádku, že se bude hlasovat o tom návrhu 0 až 16%, a tudíž ten můj pozměňovací návrh 0 až 25% je nehlasovatelný, což si myslím, že je nepochopení, protože já taky budu hlasovat pro 0 až 16, furt je to lepší než 0 až 5%, přesto bych hlasoval i pro těch 0 až 25. To znamená, že to nevylučuje. Tak jestli pak by tady někdo mohl vysvětlit, že to nevylučuje a může se hlasovat o obojím, tudíž pak nebudu navrhovat změnu procedury, pokud to vylučuje, mě by zajímalo jak, jestli by to někdo byl schopen vysvětlit, tak pak budu navrhovat, aby se hlasoval nejdřív o tom návrhu 0 až 25, což je tuším D1, jestli si vzpomínám. Tak, takže to je ta odměna, ale zaplať mámu za to, chtěl bych za to poděkovat. Druhá věc, o které bych chtěl z těch tří se zmínit, je ta povinnost zastoupení advokátem. Dámy a pánové, buďme fér, jestli jste se zúčastnili jednání kulatých stolů k tomuto tématu, nebo mého podvýboru pro ochranu spotřebitele, tak od všech expertů jste slyšeli, že ta povinnost být zastoupena advokátem je navíc. Je zbytečná, nedává smysl. Neplatí to jinde, nevím, proč by u hromadných žalob měla spotřebitelská organizace, která má ve svých řadách právníky, kteří denně řeší spotřebitelské spory a podněty, proč by měli být zastoupeni advokátem. Je to jeden z pozměňovacích návrhů, tuším, že to je D2, jestli mi Zuzana Ožanová to potvrdí, a já bych poprosil o podporu. Je to tak, D2? O podporu tohoto návrhu. Je to prostě jenom o tom, aby ty spotřebitelské organizace se rozhodly sami. Budou mít advokáta, nebudou. Zvládnou to sami či nikoliv. Já když jsem se ptal D-testu třeba, tak ten za loňský rok řešil 55 tisíc podnětů a vedl nějakých asi 900 sporů.
900 sporů a má na to právníky. Myslíte si, že potřebují advokáty? Nechme to na nich. Proč to tady nařizujeme? I soudci, kteří se k tomu vyjadřovali a kteří nakonec budou řešit ty hromadné žaloby, vám na těch kulatých stolech řekli, že to fakt jakoby je zbytečné. Poslední argument k tomu, že to zdražuje, tak zároveň si tady říkáme, a jsou tam pozměňovací návrhy, které chtějí omezit to odměňování neziskových organizací, ale zároveň jim ještě budeme říkat, že si povinně mají najmout advokáta, což je věc, která to zdraží. Tak prosím pěkně, kolegové, buďme v tomhle tom konzistentní. Jestli tady mě někdo na chodbě říkal, že hromadné žaloby, že třeba mě to věří, že já za to bojuju, ale že celou řadu zastánců hromadných žalob jsou proto, že to je lobby některých advokátních kanceláří, já tomu moc nevěřím, ale i kdyby, tak to tady můžete tímhle s tím zhojit. Tak podpořte tenhle ten pozměňovací návrh, nechme to na těch spotřebitelských organizací, jestli chtějí mít nebo nechtějí mít advokáta. Pak jsou tam nějaké další věci, ale za mě nejdůležitější je to přechodné ustanovení. To je poslední bod, ke kterému bych se vyjádřil. Chtěl bych poděkovat Zuzaně Ožanové jako zpravodajce, případně celému ústavně právnímu výboru, protože jsem pochopil, že se o tomhle tom bude hlasovat zvlášť. Já za to děkuju. A to je to přechodné ustanovení, které říká, že vlastně se podle ty hromadné žaloby se budou moc využít po datu 24. listopadu 2020, kdy byla schválena ta směrnice. A já bych chtěl poprosit o to, aby jsme to prostě neomezovali. Už jenom to zdůvodnění, že předtím jako ty podnikatelé na to nebyli připraveni, po tom datu ano, protože to právě byla schválená směrnice. Jako bychom tím říkali, že předtím ti podnikatelé mohli dělat věci, které byly na hraně zákona a potom to datu už si dají pozor, nebo jakoby co tím vlastně naznačujeme. Za prvé. Za druhé, existuje přece klasické omezení takzvanou promlčecí lhutou. Proč tam dáváme toto datum? Je to nadbytečné. Za třetí, a zase, kdybyste to slyšeli od expertů, například na mém podvýboru pro ochranu spotřebitele, tak byste slyšeli, že pokud to takhle přijmete, tak místo toho, aby se ty spory skoncentrovaly do hromadných žalob, do jedné žaloby, tak v tom bude guláš a zmatek, protože věci a ty škody, které vznikly před tímto datem, a které ten člověk bude chtít vymáhat a nebude tam promlčecí lhůta, tak on je bude žalovat individuálně, v individuálních sporech a po tomto datu v hromadné žalobě. Takže typicky to, co já vždycky říkám, příklad IŽP, místo aby to bylo koncentrované do jednoho sporu, tak to bude řešeno dvakrát. Takže my to ještě zkomplikujeme. Takže za mě tohleto přechodné ustanovení já nedoporučuji, nebudu pro ně hlasovat a žádám vás, není to politika opozice, koalice, ale je to prostě věcná, odborná záležitost, abyste proto nehlasovali. Suma sumárum, odměňování jsme nějakým způsobem vyřešili nebo vyřešíme, uvidíme, jestli to bude 0,16 nebo 0,25, poprosím vás o podporu toho, aby spotřebitelské organizace nemusely být zastoupeny advokátem, není k tomu jediný důvod a není to nikde jinde, nevím, proč by to mělo být tady, v tomhle tom případě úplně absurdně, notabene to zdražuje celou věc. A za třetí to přechodné ustanovení. Jak říkám, já bych byl v hromadných žalobách ambicioznější, tohleto je realita, ta praxe mi potom dá za pravdu, nebo možná ne, že to využití toho bude minimální, uvidíme, jak to dneska schválíme. A já prostě nechci principiálně, aby my jsme tady odhlasovali věci, které budeme mít de jure v legislativě, protože nám to nařizuje Evropská unie, ale de facto vlastně budou prakticky nepoužitelné.
Takže tolik takový výcuc, mohl bych hovořit o tom déle, znáte mě, tohleto je moje srdeční záležitost, ale poprosil bych a skoncentroval jsem to jenom do těchto tří bodů. Jenom poprosím tedy o to vysvětlení té procedury a o té hlasovatelnosti i toho návrhu 0 až 25. Já vám děkuju za pozornost.